Co všechno v dnešním díle uvidíte? Už běžím, už běžím, už běžím. Kde? Tady. On má diamantový, full. Schodil. Počkej. Schodí to. Ty vole, taký flyhack, to si děláš prdel. Nazdar, zdar z lidí, jsem LennyGames.cz a vítám vás u mého dalšího videa na mém kanále, je to zase ze série miniher a je tu se mnou Goro. Ahoj, ahoj. A k jeho kanál budete mít v popisku videa. Tak jo, a kde to jsme, na jakém serveru? Jsme na hypixlu.net a zahrajeme si minihru Skywars v týmech, tak já nás už připojím. Já tak počkej. Jinak taková moje tradice, když jsi do videa, kdy to točíme, že dneska je dneska úterý, 5. července, 7:45 večer, nebo na večer. Taková moje klasika. Tak. Tak jo. Jsme tu spolu, že? Aha, jsme tak. Tady v kabince. Půjdeš na, ty jdi dolů pro truhly a já vyberu tady tu okay, nahoře. Bo já už mám meč, jakože tak. Jasně. Kdyby někdo na nás šel. Je tady železný krumpáč, stejky a chain legíny. Co to je? Někdo střílí? Někdo se odbouchl TNTčkem. Aha. Chceš koženou helmu? Co tam všechno bylo? A ještě chain legíny. Počkej, tam byly dvě truhly, ne? No však já jsem nevěděl. Tak chceš tu helmu? Nebo si ji můžu nechat, máš zlatou. Tak já mám iron brnění, takže si to nech. Tak jo. Takže tady vykopu nějaký, počkej, už mám železný krumpáč, chci nebudu zabývat s dřevěným. A vykopu tady nějaký to uhlí. Takže tady mám teda trošku buglý světlo, takže. Hele. No. Tak pojď už tady vedle na ostrůvek. Počkej, já jsem ještě dole. Kde jsi? A? Tam jsi, aha. Bylo tam něco zajímavého. Je. Spadl. Víš jak, Bozana má už se jeden staví, tak. Jasně. Aha, musím se zároveň stavit. Dobrý, už je tady. Na jakého jsem spadnul. Jo. Mhm. Budu tě moc spektátovat? Jo, můžu. Paráda, mm-hmm. Tak aspoň něco. Tak. Jo, ty už jsi taky umřel? No. Já i tak. Tak nemá oby? Jo, red postel. Postel? Tak asi si dáme další minihru, bo to trošku menší fail. Malinko, no. Jsem se pojával zrovna mě schodil dolů, tak jdeme znovu na tady Skywars? Jo, já nás tam připojím. Jasně, mě už tam portnulo. A zrovna je zhruba odpočet, takže to je dobrý. Teďka vůbec nebudeme čekat 5 vteřin. Jinak, tady s Gorem točíme sériu na jeho kanál. Je to Survival, klasický. Máme vlastní Spigot server. Jo, to je. Taký spawny. Kuzata. Tak to je dobrý. Počkej, jak já jdu dolů. To je něco, ale mečík. Já si vezmu ty bloky. Ok, já bych potřeboval krumpáč, tady je železo. Ještě tady je jedna čestka. Počkej, jak já tady zatím vykopu to uhlí, protože to dřevěný vezmu. Tak, mám jedno uhlí. Dobré. Tady je další. Já si vezmu. Tak. Máš nějaký krumpáč nebo něco? Jo, mám krumpáč. Prosím ti se pojď vykopat to železo, co tady. No a tu máš helmu. A fíky. Tak. Jo. Tak já vykopu to železo. Tady. Tady jsem želízko moje. Kráně, že to je, já mám diamanty. A tam mám jenom kamenej krumpáč. Kde má? Potřeba bych ještě jedno železo, sakra. Je tady někdo? Ne, malem jsem spadl. Už dobrý. Jak jsem slyšel kruku, děkuji, jsem se docela... Počkej, tady ještě česta. Nebo tu už jsi vybral? Jo, tu už jsi vybral. Hezký zasah. Počkej, už má diamantový meč. Nebo jsem to vzdal. Teďka ho sundat. Škoda.
Škoda. No, nechám si ještě jeden šip do rezervy. O, počkej. Bacha, dáme na toho. To je nebezpečný. Nechceš spadnout dolů? Tam je někdo už uprostřed, sakra. My bychom se potřebovali dostat na tady ten ostrůvek. Na který? Na tady ten, aby zabíjet je. Ach, tak. Počkej, ale já nemám brnění, nemáme nic skoro. Střílej. Kurde. Sakra. Škoda, škoda, škoda. Bacha! Tak dobrý, no. No, to je dobré. Tak já tě budu spektovat. Okay. No, dobré, už jdi do nich. Teď ho zhoď, zhoď ho, zhoď ho. Schodil jsem ho aspoň. Ne, sakra, on tam zůstal. To je debilní blok, kdyby toho bloku, jak jsem ho schodil. No, nevadí. Takže já se postav? Jo. Tak, dobré. Tak já dám zase to. A zkusíme potom třeba něco jinýho? No, tady máš dosky v opice. A teďkom dáme v týmech, ale zase, že tam máš třeba hodně lepší věci. Jasně. Insane mod, a to znamená, že tam máš třeba diamantový meč a tak. Jo, insane mod, no. Já jdu... No. Jdem pickaxe, no, to je jedno. Já jdu nahoru a ty jdi dolů, pro čestku. Okej. Okay. Ještě potom řekni, co tam je. Já tady mám diamantový meč, sharpness 1. A železnou čestku je duberem. Já tu mám meč, luk. A mám tady diamanty. A potřebuju krumpáš na ně. No, já ti hodím helmu. Jo. A díky. Někdo už střílí? Já. Hele, tu máš jeden poison. Jasně, díky. Chceš enchanting? Nebo dřevo? Počkej, tak já mám... To by mi se hodilo, ty vodě. No prostě teďka asi blbok schodí, tam jsou dole diamanty, já jich potřeba krumpát, sakra. Hej. Jdu za tebou. Tam. Počkej. Aha, oni se zabarikádovali, pomoc. Pojď. Uvím, tady jsem byl. Bych chtěl... Mám se vzít do ruky ten poison. Jo, já to tu mám. Počkej, tak já tam dolů hodně, já jsem připravený. A mě ho prosím tě neházej na mě. Bacha, aby se neprokopali okolo. A uši, co to je? Aha, ty střílíš tam, počkej, jak já tam zkusím na něj skočit. Pěkně, zabil ho. Bacha, je tam lava, ale je tam chestplate, takže... Počkej, tak já se zkusím nějak dostat k tomu. Ale ona tady je tam lava, to je problém. Počkej, já mám nápad. Ah, mám chestplate tu. Sebral jsem to, co neschořelo. Tak chceš něco? Mám... Hele, chestplate tu. Já ti hodím toto. Ať můžeš když třeba někoho zhodit. Počkej, já ne, vzal si to asi. No. Teďkom potřebujeme bloky, takže já to tu nakupu. Počkej, tak u nás bylo 20 dřeva, tak nemám pro to skočit. A ty máš kumpáč. Tady na tom vedlejším už to já jsem vybraný, protože nám tam teď vedou bloky. Oni jsou všichni na druhé straně, my jsme tady teďka sami. No, jako já to vidím na minimapě. Jo, tu máš minimapu? Počkej, já mám jeden blok, tak počkej. A co, můžeš tam hodit? Já tomu nevěřím, já si radši vezmu dva bloky. Počkej, to je propojený. Krása. Tady by to... Co myslíš, bylo? Hele, už jsme na středu, jo? Tak bacha. Jasně. Nemám krumpáče, že nemůžu brát ty věci tady, co tady jsou. Dobrý, tady vevnitř zatím nikdo není, tak opatrně. Oh, bacha, jdu sem. A my nemáme věci skoro žádný. Truhly. Tady žádný nejsou, jo, tady jsou. A oni jsou prázdní už. Tady jsou diamanty po stěnách. Jdu sem? Oh, oni fakt jdou sem. Kam jsi šel? Já bych to mohl jakože vytěžit. No. Tak jo. Na brnění. Já teď tam zatím budu hlídat, nebo se aspoň o to pokusím. Bacha, někdo sem jde. On má diamantovou chestplate, já tam na něj nejdu. Ale ve dvou bychom ho mohli dát, počkej.
Sundat ho, sundat ho. Počkej, mám vlastně ty koule. Je na mostě někde? Hituju ho. Zásah. A ty máš ještě vejce. Kámo, pojď se ho, mám diamantový. Do prdele! Oh, tak tohle bylo hodně těsný, bacha. Ne! Žiju. Ne, žiju. No, tak už ne. No dobré, tak dáme ještě asi dvěma. Krásno, mě tam odhodilo tak na jeden blok. Sakryš. Tak jdeme ještě jednou? Jo, jo. Zase dám insane. Ale teďkom fakt budem čekat a... Aha. To tež někdy dělám. Mhm. 2 z 24. Dobrý, už jich je 17. Fuh, ty krásno, ale teďka to bylo fakt drsný. Ty krásno, já vejdu do takové jedné mrňavé díry, ne, prostě. No, stejně by se vlastně nepřed, že by se měl asi 2,5 slidíčka, že? Toto je zase dobré, že nejsme blízko sebe. Aha. Tak počkej, jak já jdu zase dolů? Já jdu dolů. OK. Je, tady je diamantový meč a diamantový kaloty a prut. Co tam máš ty? No, brnění. Jaký? Různý. Já se oblaču. To je docela zajímavý, ty vole. Já se vezmu do ruky ten meč. Aha, jo, taky kač, taky fly. Jak jsi to teďka viděl, jak se tam vrátil na ten blok? Hele, dám ti helmu. Je, dám ti speed. Díky. A... Dám ti vodu. Jo. A počkej, ty jsi hodil jeden prut? Jo. Tak si nechceš ho, že já už jeden mám? Já mám taky. Aha, tak. Bacha, jdu sem. Nebo nejdu sem? No, jsou takový nebezpečný tam. Tady jde má full iron armor. Ale jen dostal. Šmejt. Taky flyhack tam jsem teďka viděl. Jak já nevím, vy jste tak třeba na to tvým video můžu těšit. Bacha. Hmm. Možná zítra ho budu renderovat a když tak ho dám ještě na YouTube zítra. Jo? No. Tak jo. Bacha, dáme ten stůl. Ale někdo zrovna spadnul dolů. Co nevidí, jak tam zrovna jen těla postat. Bacha? No co to, co se tady hituje? Bacha, jde tam zava, jde tam zava. Ou. Jo. Už mi jde. Dobře ty, díky. Bacha, už je tady, už je tady. Já jsem ho zabil. Počkej. Bacha. Dobré, dobré, pojď sem, pojď sem, pojď sem. A kry. No, tady máš sekírku, ta je lepší než meč. Já mám sharpness. Aha, no jsem na té sekírce. Ale tu máš diamantové boty. Je, díky. Ještě čet spojit, aby se mi hodila. Nemáš šip, luk? Nemám luk. Nemáš? Já mám šipy. Právně dropuju meč, kamenej se sharpness jedna. Ah. Já mám enchant. Já jsem spíš odsala, tyjo. A jo, dobrý, on tady mě vlastně jinou neobírá. Enchant? Tak počkej, jak? Já si zkusím něco udělat ten meč, vydrž. Asi chestplate. Ne. Já tam hodím asi meč, 2 levely, co dostanu? Říkám 2 levely. Hej, ale já jsem všechno... Sharpness 1, knockback 1, to je pěkný. Sharpness 1? Knockback 1 na diamantovým. Škoda, že nemáme tu... Co? Mm. Zkusíme tam mít? Ale dáme další spadnu zrovna dolů. Počkej. Prailstrev 3. Jsou jenom 3. No. Hej, my máme výhodu. Docela jo, no. A mě si udělá chestplate, ty krásno. Běž, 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 než nás se někdo začne odstřelovat. Dobré, jdeme. Zkusíme to oběhnout, jestli tady náhodou nikdo není. Já to zkusím projít. A zkusím je najít. On je tady, on je tady, on je tady, pojď. Počkej. Dobrý, co to je? Vydrž. Už běžím, už běžím, už běžím. Kde? Tady. On má diamantový, full. Schodí. Počkej. Schodí to. Ty vole, taký flyhack, to si děláš prdel. Tak jsem to jasně viděl. Spadni, tyž mi jde. Mám knockback, ty vole. Cože? Já mám knockback a já ho prostě neodhodím, pochopitelně. Co myslíš? Co se stalo? Jo, ty ještě žiješ, nebo jsi už taky umřel? No, tam seš. Dobře, ty, bacha, jde po tobě, jo?
Řekni mi, až bude blízko u mě. Dobrý, je na druhé straně skoro, v podstatě by se dal říct, tak můžeš zastavit. Bacha, už se zase blíží. No, já jdu proti němu. A prostě on měl takový flash, jak přeskočil tady tu díru, ten most. Pak když jsem mu dával knockback jedničku, no tak myslíš, že to nějak... Bacha, máš za sebou. Ale on to fajně přeskakoval. To no. Jasně, tak dám, neviděl. Dám ještě jednu. Ale je to dobrý, já jsem aspoň někoho zabil tentokrát. Aspoň nějaká změna. No tak já jsem taky minule zabil, že? Aha, tak počkej. Tak. Jo. Musel jsem na nějaký 4 hodničky. Insane. Ty krása, ale prostě, že jo, knockback jedna. Myslíš, že na to odhodilo? Na tady, a na tady té mapě si dávej to. Bacha, protože třeba... Jo, tady zleva z ostrovku tude lehce přeskočit, jo? Takže... A hekalám se, no to je skvělý. Takže já jdu dolů a ty zatím kry a pak vybereš ty tu truhlu. Okej. Okay. Počkej, druhá, kde je ta, jen hoře? Jo. Tak já tam zatím nejdu teda. Dobrý, oni šli dolů, tak... Já to je to váka jít nahoru. Dobré, už běž. Tak jo. Tady je... O. Diamantový kohoty, diamantová helma, mám enchanting table. Diamantová sekera, diamantový meč sharpness 1, paráda. Bacha, někdo střílí. No to jsem já. Aha, ty střílíš tamhle. Nahoru se nedá jít? Chceš něco? Chceš třeba sekirku diamantovou? Pojď nahoru. Pozdě. Já jsem mohl začím mluvit zdobu, no tak. Bacha, už to tady. Ty vole, prostě. Cože? Co to jak? No dobrý, jak já jsem měl 6 srdíček a mě zabil, já jsem prej mrtvej, jo? A já jsem si dal ještě regen. Hej, dobrá kill aura, počkej, to se schválně pojďme tady na to. Dobrý, aspoň, že jeden z nich spadnul. Hej, dobrá kill aura, já mám ještě, já mám prostě 6 srdíček a já umřu. A já jsem si dával ale ještě regen. No. Hej, kámo, já to točím, tady to ti schválně pošlu, tuhle tu část videa. Prostě 6 srdíček a já umřu. A já jsem si házel ještě regen. Však jo, však já jsem ho dostal taky, jak jsem stál vedle tebe. Co je to za mapu? Máme je, máme jsou, dobrý no. Říkám prostě kill aura jak cip. A ještě máme svítnu domů, to snad ne. Diamantový meč, o, 16 koulí. Tady nic. Diamantový krumpáč. Má, hele, luk. Power jednička, 15 šípů, chceš? Chceš to? Jo, aspoň já jsem mizernej střelec, tak ty. Čekej, aby to nespadlo dolů. Bacha, už se staví, už se staví. Nikam. Přesně. Svítni, když mi jde. Dobrý, jeden dole. Pojď sem, chámo. Pojď sem. Ten luk? Jo, počkej, já jenom hlídám. Hážu. Tak, dobře. A šipy? No, máš je tam někde taky. Bacha, co zase nepostaví? Dívej, co zase bylo tady, to počkej. Tyvole, on tam ne, dobrý, já jsem ho zabil. Někoho jsem teďka schodil právě dolů, za náma byl. Dobře, já. Chceš něco? Já vlastně jenom ty... Pojď to. On má regeneration, počkej, nestřílej, nepojď to i tím zatím. Dobře. Čekovnej tah. Ustupuje. Řekni, až budeš chtít jít na něj. Ať se můžu už tak připravit. Bacha. A trefí mě, no jasně. Dobré. Jo, já mám 3 srdíčka zase, to snad. Au. Bacha, pojď zpátky. Zpátky pojď. Hele. Bacha. No, cože? A to jako kdo? Tohle ne, tak kdo tady se střelil, tyhle? Čekej, kdo to je? Nebo kde? No co tu portal? A ten jako přišel odkaď. On musel mít enderperlu. A tady jak je ta voda, já jsem tady zrovna jednou schodil, tady jak je ta voda. No a co? To ne, no tak dáme ještě jednu, poslední. Počkej, co tady to? Počkej, já chci vědět, jak dopadne tady ten, co nás zabil. Teďka už probíhá souboj mezi nimi a dalšíma dvěma. Zapte ho aspoň hoši. Aha, on už to skončil. Ah, on už začíná další, takže. No tak, snad to dopadne tentokrát líp. Joj, no, dobré. Jdeš dolů? Jasně. Dobré.
A, počkat. To je spodek, jo, tady. Diamantový krumpáč, železný bodky, chceš regeneration? Na 16 vteřin? Tohle, hej, tohle, jo. Pojď sem, pojď sem. Ale je to splash potion, takže popatrně s tím, jo. A co tam bylo ještě? Potom tady jsou nějaký enchantik, swiftness, jestli chceš, tak si vem a já si tady naberu. A já mám full Arion brnění, tak chceš třeba, počkej. Tak. Hele, pojď sem, dáme si speedko. Počkej, ještě. No. A počkej, já ti tady ještě něco hodím. Tak, a tohle to je tvoje. Tam bylo full Iron brnění, takže... Počkej, já si tady hodím ten meč. Co má větší atak, jde mi 5. A 625. Tule, tam se dostal jak, počkej. Dobrý, já to neskočil. Sakra. A nic, tak tě jdu spospektátovat. Tu, jak se z toho bugnu? Really? Co chci vědět, kolik mu zůstalo srdíček. Počkej, kdo tě zabil? Zabil tě Niko a ten už je stejně mrtvý, takže to nezjistíš. Ale... Co to jsem nepochopil. Já měl full? No. Jo? Byl jsem jednoho, jako on ho zabil a měl 5 životů, jo? Jakože... Nevím, kolik to je srdíček, ale 5 životů měl? 5 životů to je... Dělám měl... dvěma, to je 3,5. No a já jsem měl diamantový meč. 3,5 je 5 životů. A on neměl čas. Jeden život je půlka srdíčka. Tak kam mám jít, nahoru nebo dolů? Dolů. Já to okay. Pozbím nahoře. Tak řekni, co tam bylo. Krumpáč, fire resistance. Diamantová chestplate, diamantový meč, diamantový bodky, luk a 15 čípů z power jedničku, jak já ti zase dám. Čekaj. Já to ale nesměl zahodit. No já ti tu dám to. Jsi? Jo, tady jsi, jsi zase dole, počkej. Tak. To ti dám. Je, díky. Počkej, já ti zase dám ten luk, chytej. A dám ti těch 15 čípů, aha, ty jsi měl opravdu, díky. Počkej. No to radši nebudu riskovat. Dobré, jsem zpátky. Ok, já jdu začít za tím hlídat. Hele, zrovna jeden spadnul dolů, jak je to dobrý, tamhle se odstřelujou. What the fuck? No, tak teďka bylo to dobrý, jak se jdu. K tomu, tam mě chybí jedna čárka, no. A ty ho střílíš. Je! Yeah. Koupil jsem to. Co si děláš, jsem je... Co? Nechci ti říkat něco. Já jsem ho sestřelil. Flyhack? A on prostě na oba... Vítá to od někde zezadu. Kudu jsem dát? Hezká trefa? Hezká trefa? Šakra. Sakra. Škoda, tak nestříje, šípe nestříje. Počkej, no. Zkus to. Nasah, pěkně, pěkně. Bacha, za náma se snaží o něco, jo? Hele, tady je... Jsou tu někde dia? Nevím. Bacha, bohu se sem stavit. Ale tím je to dobrý, ještě je to dobrý, ale... No, dobrý, jako oni se nestaví, jsem ale... Koukaj na nás, tak divně. Nebo... Staví se sem? Já nevím, sakra. Opatrně. Ať ještě tak zatím kryju. Mám prut, tak pojď mi, ne, já mám prut. Hezký zásah prutem, to si děláš srandu, že jsem ho nesundal dolů. Spadni, spadneš. Sleduj, jak spadneš. Ne, nedávej si tam tu vodu. Nebuď srát, ne? To jedním prutem do něj, ale počkej, já radši budu hýl ze zadu. Proč mám pocit, že tady teďka někdo je? Kámo, když jsem... A dobrý, ten jeden od nich zrovna spadnu. Nestěžuj si. Ne, on skočil dolů. Skočil dolů, ale... Vypadalo to, jako vypadal. Počkej, nechyb, jak postavím most a pak již chodíme. OK, tak asi ne. To je škoda, mám, byla v tý... Bacha, vajíčka. Voda. Jo. A střílí. Ty krásu, tak teď to bylo hodně těžké. What the fuck? Hej, tak to je dobrá potvora tady to. Ty kráso. Podívej se, kde jsem. Kde seš? Kompasem klikni a najdi moje jméno.
Games. Ou, oh, dobře ty. Já jsem... Jak tam zůstane? A to vyhraješ. Zbývá jich ještě 6. Já se nechci to vyportovat. Počkej, proč mě to potřeba vyportuje? Říká se, co to je. Já jsem skočil úplně do toho posledního bloku, ne? Já jsem taky skončil. Bacha, potom se možná střílet ze zhora. Tak opatrně, z toho prostředního. Dobrý, další padá dolů. Čtyři už jenom zbývají. Ty krásově to nechce, co to vyportovat. Bacha, bude možná střílet ten před tebou, jo? Tak plav rychle. Jseš v pohodě se vzduchem? Dobře ty. Pozor. Se na tebe snaží dostat. To je ta potvora, co mě zabila. Jsou už poslední 3. Z toho ty 2 jsou tamhle dole na tom prostředním ostrově, takže teď to máš nad nima výhodu. Já si to tu udělám úplně velkou vodu. Hele, česky. Jo, meč. Taky. Dia. Pěkně. Enchant? Jo. Oni se obnovili truhly. Aha. Počkej, jak to je možná i u nás. Zkus to jak nám. Však jo. Ale bacha, ti nesestřelí z toho mostu zase. Tak, já už jsem... Ještě... Počkej, u nás vlastně bylo taky diamantový brnění. Já jsem ho, proč to furt to reportuje? Počkej, 5 minut. Bacha, staví se k tobě ze spoda. Připrav se. A ti nesestřelí. Dobře, sundal si dolů. Kasky. Jo? Jo, spadla. Tak tohle byla pěkné. Tohle byl pěkný kill. A bacha, ten jeden, počkej, se pám, co tam chce. On tam má skeletona na tom ostrově. Tam má skeletona v čím šipy, to se hodí. Počkej, kolik jich to ještě? Meč. 3 hráči. Tyhle, proč mě to furt k tobě portuje teďka? Se můžu od tebe oddálit. Ať na prd. Dobré. Já jdu změnit zpátky tu pozici, kde jsem byl. OK, ale kde furt to reportuje a... Nechci. Já se asi můžu od toho oddálit, já ti nemůžu pomáhat. Počkej, někoho teďka zabil? Ne, nezabil. Zabil toho skeletona. Škoda, že nemám kovadlinu. Ty dva jsou teďka na tom ostrově pod tím. Před, na tom... Škoda. Jo. Kdo furt reportuje k tobě? Se musím postavit, co nebude teď? Bacha! Zalez dolů. Jo, tak teď to mělo hodně těsný, kámo. Bacha, možná jde k tobě, jo? A má furt dia. Jde k tobě. Škoda. Jo, na tom jednom bloku musí zůstat prostě, ne? Počkej, šetři si. Já mám ještě šipy. Aha. Čest. Česty. Bacha. Kurde. A počkej, bacha, jde k tobě. Honem. Má speed, šmejt. Jej dole. On tě zabil? Jo. A jako dobrá hra teďko. To bylo fakt pěkný. Tak já bych to asi ukončil. Asi jo. Tak já jinak budeme ještě natáčet ten modpack, nebo? Jo, můžem. A já to si to vybral za modpack. Jo, to potom, mimo video. Tak jo. Počkej, tak já jdu zpátky na lobby. Já jsem zase na té skale tam. Jasně, počkej. Jo, počkej, jaký seš lobby? Půjdem 36. Okej. Okay. Počkej, jen rozlo, dobrý. Časová logi, říkám, jak chvilku trvá ty uvalu, než se ta hvězda otevře. Tak jsem na 36 a běžím za tebou. A letím. To je dobrý. To se mi líbí. Hele, tak ukončíme to tady. Jasně, jako jsme začínali. No, tak já se s váma loučím v tomhle videu. Jo, já taky a... Doufám, že se vám vaše video líbilo, pokud ano, tak nám třeba nezapomeňte dát i odběr, budeme rádi. A zase třeba někdy u dalšího příštího videjka. Na mém kanále, anebo na Gorovým kanále. Jo. A teďkom půjdem asi točit nějaký modpack, tak se těšte. Máte se na co těšit? No a určitě řekněte o některých těch scénách, jako co si myslíte, jestli to měl Fly nebo tak. No, nebo Flyhack. Nebo ti dva, prostě já se střelím a oni se, jako je to bug, jako, ale kolikrát oni můžou mít fly, že?
Jasně. No, a takže... nebo že třeba já umřu, už mám ještě 6 srdíček nebo kolik, no prostě no, jak půlku. S regenem. Dobré, tak já to ukončím a zatím se mějte. Zatím čus. Ahoj.